Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa a dneska tady máme druhý video z Fortniteu. To první video vyšlo zhruba někdy před měsícem a je naprosto skvělý. Doufám, že v dnešním videu uvidíte nějaký ten improve, nějaký ten skill improve. Doufám, že v dnešním videu vyhraju, doufám, že mi to v dnešním videu půjde. Pokud byste chtěli další videa z Fortniteu, tak rozhodně nezapomeňte dát like pod tohle video a přihlásit odběr. Já budu jedině rád. Pokud tady dáme třeba 3000 lajků, tak zase natočím Fortnite, abych nějak tak viděl, že se vám to líbí, protože si o to píšete docela dost. A nebudem teda zdržovat, jdeme se vrhnout rovnou do hry. Dneska bych to úplně nehrotil, úplně bych nelítal lokace, jako je Dusty Devot nebo Tilted Towers, to se mi nezdá úplně jako vhodný místa pro přistání, pokud chci vyhrát. Ale rozhodně nebudu zase skákat někam, kde nikdo nelítá, jo? Okej. Okay. Brustka, proč ne? Nice, tak fajn. Aspoň něco. Pampa by mi na chvílenku mohla stačit, ale hrozně rád jedu jako combo, pump tactical, takže... Pokud ještě najdu taktikálku, tak by to bylo skvělý. V minulém videu jste mi hrozně vyčítali, že málo stavím a já jsem to v tu dobu věděl. Ani nevím, jestli jsem měl v minulém videu nabinděný už ty tlačítka normálně nastavení, ale prostě tam jsem stavil fakt málo, nejli vůbec, takže snad se dneska ukážu v lepším světle. Dobrý, no. On tady ničí. OK. Ojojoj, tady se nám někdo buildí. Za 8 hezky. Tyjo, ta pampa tyjo dneska jede jako Těžký hábka jsem mu sundal. Aha, já jsem bez materiálu, já tady stavím a nemám z čeho. Dobrý, to by šlo ono. Hroty. Ne. Tak ne. Já mám 16 materiálu, jo. No, tohle jsem hitl, to je hezký. OK. Teď třeba nepobírám, co se tady stalo, ale je tady hrozně moc lidí. Kde je tam ten, který jsem hitl tou snipou? On utek normálně. Ne, já nemám materiál, do hajzlu. OK. To jsem sám nečekal, že bude mít tak málo hápek, možná proto nebyl tak agresivní, jak jsem si myslel, že bude. Bez matrošů, bez životů. Jo, to bude dobrý. Shield taky v pohodě. Well, proč ne? Ještě náboje, materiály, bandáže a budu spoko. Nice, tak tohle se taky hodí. Díky. Navštívíme Dusty Devot. Ne, ještě nebudem naštěvat dostudovat. Odkud se střílel frajera? To bylo přede mnou, ne? Za kopcem? Ale ne. Jako zkusil jsi to, no. Jakože slurp je super, to budu mít 100 na 99. Ale tohle nechci, počkat. Tohle sto. Kolik mě minishieldu? 4. Jako asi bych to měl vzít, no. Asi bych to měl vzít. Já kolikrát dělám takovou chybu, že chodím jakože 5 zbraní, jo. 5 zbraní naraz, ale já tady asi nechám ten granátomet a vezmu ty minička, protože... Minička jsou strašně důležitý. Jako, nějaký hlavy tam byly, ale jsem strašně levej. Tak zkusíme skočit do Dusty Devotu, sebereme krystal a třeba se podíváme, jestli tam ještě někdo nezlobí. Ale zlobí. Já počkám, až bude, on půjde pro krystal za chvíli. To jsem mu dát hlavu, jsem blbej. Šoupnem. S těma lidma je dneska. Jo, já jsem to věděl. Chudák kluk. On měl zlatý, jo. Ale po. OK. Minička vezmu.
No tak to tolik jich zase nepotřebuju, díky. Tyhle ty týpci jsou vždycky tak dobře napekovaný prostě. Ty vole. OK. Asi se vracím pro shield. Ty seš tu pán. No. To bylo jasný, no. Já už jsem chtěl zrovna, myslím si, že to tady v tom videu i vidět, že jsem prostě zrovna chtěl stavět tu zeď před něj a pak ještě povyskočit a hodit tam schody, ale OK, no. Týpek byl hold o krok napřed. Je čas zabít někoho s pumpou SMGčkem. Tu trepu. Neběží tady někdo další, že ne? Aha. Tak ten už nepřijde. A nebo taky jo. Ale neumí házet portaforty, no. A měl skara. A taky pampu. To je hodně dobrý. A taky mi přinesl huntingu. Říkám huntingu. Takže fakt kámoš. Jako, vy jste mi psali, že chcete do Fortniteu webku, ale jako když nad tím tak přemýšlím, tak po celou dobu vydám, mám hlavu takhle. Takhle skloubenou. Otevřená držka, jak se soustředím a jako jak chcete, jo. Já vám to dopřeju. Aha, já už vím, proč tady nikdo není. No jasný, zóna. Dobrý. Typek jde jinačí jumpy. Jo, ta zóna. No tak já jsem v prdeli. Myslím, že má žíly nebo lunchpad nebo něco. Hm, dobrý, tak jsme mrtví. Já jsem mrtvý teda. Tak ne, still alive. A týpek měl materiály. Proč bych měl těšit materiály, když mě takhle týpci přinesou vždycky? Jsou tak hodný. Tak asi jako beru to miníčko, no zase. Přestože mám granátomet hodně rád. Ale no tak. Ale ta zóna bude brát po dvou. A já to nevím úplně jako jak dlouho tady můžu zůstat v té zóně. Skvělý. Ojojoj. Tak ty nechám bejt, no. Ježiš, proč jsem dělal tak nízko? 5 HP. Já se zabiju tou full damage. Hej, on o mě neví. Pro boha. Třináct zápeček dohromady, jo? Dobrý. Dost dobrý. Tak to trošku natáhnu na těch 125, no. Ne, já tě vidím. Nic nebude, frajere. Alespoň ne teď. Hej, ten je za tím stromem, ne? Nebo se schol do keře? Co se miníčka vezmu? Pět lidí už jenom. On jde skrčenej, ne? Já normálně radši vezmu tu huntingu, místo té zlatý tý automatky, já prostě automatku strašně nesnáším. 4 killy jsou málo, tohle stará byla, neříkám kempící, já jsem nekempil, tohle stará byla taková nudnější. Ale hej, 4 lidi alive, jeden bude tamhle ten z té basky. Jsou takový parkour po lampě, proč ne?
A nechycen zónu, jsem mohl počkat chvíli. Už ty pevnosti vypadají úplně stejně, to stavěl stejný idiot, jasný. Chápu, furt 4 lidi. Takže jeden, ježiš, to je keř. Jako upřímně, on je strašně těžký, toho nechám, já ho nechám být. On je strašně těžký zamířit na, na nějaký keř prostě, protože kolikrát je fakt těžký tam najít i tu hlavu. Jak se to všechno kejvé třese. Jakože by měl něco extra zajímavého, to ne, ale měl materiály. Takže jeden týpek byl ve Wailingu. A ještě je tady někde jeden. Ale ne, někdo už dostal... Zase jsem dead. OK, máme high ground, o posledním víme. To by šlo. Matroš máme taky. Máme i snipu lepší teďka a máme granátomet, který si teďka rozhodně vezmu. OK, nevím proč tam ze dřeva. Takže kde je? Takhle, to že jsem řekl, že víme... On se lančnul, že jo? Nevíme kde je. Tohle je poslední patro, víš, už to, jo, tamhle, no jasný. Ou, tak ty jsem pod to málem skočil, no. Tyjo, ten granite launcher tam, mu tam dává jak svině, ale. Aha, tak ne. Ojojoj. Chyba, docela. Tak kdo bude v zóně? On. Ty vole, proč jen? Já jsem ho jetl tím grenade launcherem. Yes. Takže tam dostřelím, to je strašně důležitý. Co se tam stalo, ty vole? Proč jsem skončil druhej? Proč to vyhrál týpek s jedním killem? Proč? Proč mě to vystřelilo z té pevnosti? To si děláš prdel. On padal normálně, já jsem ho tam aj hitnul, ne? A já jsem se chtěl dostat ještě blíž, abych měl prostě tu jistotu, že ho sundám. Bylo to asi zbytečný tíž, jo, ale mě to prostě vystřelilo. Potom. Jo, že já jsem chtěl jít tady dolů. Vidíte to? Mě to prostě vystřelilo. Díky, že jste sledovali dnešní video. Pokud se vám líbilo, rozhodně nezapomeňte hodit like, ať jsou tam ty 3000. Doufám, že natočím brzo video další, protože mě Fortnite teďka dost baví. Ale asi bych měl ještě pořád co zlepšovat, protože jak vidíte, tak jako nechat se zabít takhle debilně, to asi dokážu jenom já, takže díky, že jste sledovali, těším se na vás zase příště, mějte se krásně a čau.